Pane Hübnere, poslední zápas s Chlumčany za vámi, sezona taky, jak byste ji hodnotil? Tak já myslím, že sezona se nedá hodnotit jinak než kladně a především jarní část, ve které jsme z 15 zápasů prohráli jednou a to vlastně, že jsme podali my špatný výkon, ne, že by nás soupeř přehrál, stabilizoval se kádr těch 12 lidí, kteří se točili pravidelně, podařilo se nám zapracovat dorostence, který se teda postupně zranili, ale pokud byli zdraví, tak dostávali příležitost, na konci dohrával už jenom Adam Málek z dorostenců. Takže všeobecná spokojenost. Myslím si, že po podzimu jsme byli na špici stejně s Chlumčanama a s Donešicema. Nakonec jsme jedním utekli o 13, jedním o 15 bodů. Takže maximální spokojenost, ale v podstatě není to nic víc, než že jsme splnili cíl, který jsme si dali a vrátili jsme se do A třídy. To máte pravdu. Pohár je doma. Co vás teda teď čeká? Teď kluci budou měsíc odpočívat, v polovině července nastupují zpátky do tréninkové fáze, kde proběhnou tři přípravné zápasy s kvalitními soupeřemi Bílina, Černovice, Spořice. No a 10. srpna začíná první A třída, je to Fofr. Jestli se můžu zeptat na finance, bude teda víc peněz budete potřebovat, nebo jak to bude teď v té první A třídě? Víc peněz na tuhle soutěž zatím potřeba není. Měli jsme rozpočet stavěný na rok, to znamená pozdní část samozřejmě zvládneme s penězma, které byly rozpočtovaný. No a na jaře se bude v podstatě žádat o nové peníze, takže tam bude se trochu navyšovat. Ale není to jako v těch velkých sportech, jako je hokej, kde to je v milionech. Tady v podstatě bych řekl, že rozpočtově se bavíme o tom, že pokud jsme potřebovali na výplaty 300 tisíc i s trenérem, se vším, co by to A mužstvo stálo, tak to bude o 50-100 tisíc na půl sezony víc. No a když jsme u těch peněz, tak se zeptám, kolik se vybralo, protože se vybíralo, jsme to dávali do televize 30 korun, tak kolik se celkově vybralo na Městský ústav sociálních služeb? Já si mě zaskočil, ale já si myslím, že to je 11,5 tisíce. A ještě se zeptám cíl v té první A třídě, jaký jste si dali? Tam máme smělé cíle, chceme do 2 let postoupit do kraje, ale to skončit nejhůře do 3. místa. Tak já vám děkuju za informace, přeju hodně štěstí a chlapům budeme držet palce. Děkujeme a budeme se na vás těšit. Krajský fotbalový svaz. Gratulace k prvnímu místu v B třídě a snad se tam v té A třídě udržíte. Jo? Tak jo. Tak jo. Já taky vám přeju a ještě přidám, že za Ústecký svaz má nějaký balón a oficiálně bude mě jako místo předsedy fotbalového svazu. Děkujeme. Dělej. Druhého června se konalo mistrovství České republiky karate v České Lípě. Karate klub Kadaň a Klášterec měl zastoupení a to samotnou Nikol Matušovou, která po loňské výhře v Kumite Bob obhajovala titul. V letošním roce si připsala také titul mistryně České republiky v disciplíně kata jednotlivci do 13 let. Obhajobu Kumite Bob zvládla bravurně a bez jakéhokoliv zaváhání. Získala opět zlato a stává se tak 3 roky po sobě neporaženou.